Čau lidi, vidíte u dalšího videa a tohle je další video. Další video z takový tý neobvyklý řady. To je taková ta, která se neustále neopakuje, víte. To, co nejsou nákupy, vybáju všechno, oblíbence a tak. No a dneska to bude o mých top 10 svatých králech. Já už jsem točila top 10 věcí pod 100 korun z drogérie z dekorativky, takže se když tak podívejte, odkaz bude někde tady, jestli jste to náhodou neviděli. A rozhodla jsem se, že teď vám ukážu prostě věci, na které nedám dopustit a které si určitě koupím znova. Mám jich tady 9, jako zosobněných, které jsou zrovna u mě a mám je k dispozici, ale ještě jsem se rozhodla, že vám zmíním takový ty bonusy navíc, protože to jsou věci, které tady zrovna teď nemám a které určitě mám ale v paměti a fakt je miluju. Nebudem to zdržovat, jdem na to. První věc, omlouvám se, že je špinavá, já jsem se s ní totiž líčila, je tahle věc a já už to nehodlám za nic měnit. Je to Beauty Blender. Pořídila jsem ho jak jinak než v Sephoře, stál mě asi 450 korun, mám ho v téhle černé barvě, ono to možná není vidět, tak špinavý, ale je to černá. Nevýhoda téhle černé barvy je, a slyšela jsem to od více lidí, že se nedá z něj tak úplně dobře jako vymejt to mejdlo. Že to prostě, i když to mácháte, já nevím jak dlouho, tak stejně pořád vám z toho jde to mejdlo, což mě se stává teda taky. Zajímavost kolem tohohle beauty blenderu je, že já jsem si ho koupila tak jako poměrně rychle. I když jsem nesnášela předtím houbičky na make-up, přišlo mi to celý takový jako nesmysl, co kolem toho bylo. A ležel mi asi měsíc doma, nebo 3 týdny mi jenom ležel doma a neodhodlala jsem se ho použít. A když jsem ho použila, tak jsem ho pak používala asi 2 nebo 3 týdny v kuse, každý den. Je to skvělá věc. Navíc mě velký prase prostě na čištění štětců to donutí každý den ráno si dojít prostě ten beauty blender umej. Dneska jsem v něm objevila první dírku, jsem z něj trošku, jako jsem z toho trošku smutná, ale jelikož teďkon zase začíná školní rok pomalu a já pomalu zase se budu přemístěvat do Olomouce, tak tenhle si nechám doma a sebou do Olomouce se musím pořídit nějaký novej. Jinak, veškerý dupy a že jsem jich neskoušela moc, musím říct, tohodle toho produktu za mě stály za nic. Chtěla bych ještě moc vyzkoušet ale tu houbičku od Real Techniques. Jako podkladovou bázi vy víte, že já o ní celkem často mluvím, je to tenhle Pore Professional. Všimla jsem si poslední dobou strašně často, spousta holek říká Pore Professional. Ne, on je to Pore Professional, The Pore Professional od Benefitu. Já mám tuhletu miniaturku, protože po Vánocích, kdy jsem to kupovala, tak neměli to největší balení. Já jsem chtěla to největší balení, paní mi řekla, že teda jako 3 tyhle malé balení výjdou na to největší balení. Myslím si, že to je nesmysl, že mi trošku kecela, takže mám ještě v šuplíku 2 ty balení. A měla to zrovna v nějaký akci, no nic. Je to prostě takové jako podkladová báze, která vám minimalizuje pory. Jsem s tím hrozně spokojená, mám to strašně ráda. Nepoužívám to pravidelně, používám to fakt na speciální příležitosti, protože používat to pravidelně je podle mě jako vražda a proč bych to dělala. To si radši použiju nějaký podkladový krém. Ale když chci vypadat fakt super, tak tohle, to ze mě rozhodně udělá. Můj oblíbený make-up, v drogeriích se nedá sehnat, můj velký tip je, pokud bydlíte v Hradci nebo v Pardubicích, dojďte se do Make-up from London, tam se tenhle make-up sehnat dá, mají ho dokonce jako bestseller, já jsem točila z Make-up from London video, opět zase tady na něj budete mít když tak odkaz. No a o čem to mluvím, je to od L'Oréalu Make-up Lumi Magic Light Infusion Foundation, tenhle ten je konkrétně v odstínu RCK4 Rose Beige. Je hodně tmavý, já ho celý léto míchám se světlejšíma make-upama, zbožňuju ho, miluju ho, měla jsem ho v několika odstínech. Je to nádherný, tak akorát krycí make-up bych řekla, který ale dělá úplně přenádherný finish pleti, žádný takový jako matný nebo takový jakože takový cuckovatý obličej nebo něco takového vůbec ne, vypadá velmi přirozeně, miluju ho a nechápu český drogérky, že už tam v nich prostě není. Číslo 4. Je to Yves Saint Laurent Tuše Clat. Jejich ikonický světlo, já prostě ho miluji. Mám ho v odstínu 2. To balení, to vypadá tak luxusně. Je to i takový docela těžký, jo. Zlato, prostě. Ne, dělám se srandu. Je to prostě ikonický produkt od Yves Saint Laurent. Já rozhodně si ho pořídím znova, až ho dodělám. Nevím, jestli hned, protože to není nejlevnější věc a já jsem prostě chudej student. Pro pořádek jenom řeknu, ať se to nikdo nesplete jako já, není to korektor. Je to jenom velmi příjemný rozjasňovač na oční okolí a na to, kde byste třeba chtěli jenom tak příjemně prostě projasnit pleť. Je to skvělá věc.
Nemám tady zastoupený, nebo zrovna u sebe nemám žádný pudr, ale já zbožňuju. Co se týče transparentního, sypkého, fixačního pudru, tak je to fixační voděodolný pudr od Glazelu. Dá se sehnat na e-shopu Best Makeup a to je věc, která, když jsem si ho nanesla na pleť, tak jsem si ho nanesla na pleť, že jo, dobrý, nalíčila jsem se, blablabla. Přijela jsem do školy asi po 5 minutách, koukla jsem se do toho zpětního zrcátka a říkám si, což nějaká heštiny, si tě pamatuju, čověče. Byl to ten pudr, jsem si naprosto jistá, ten pudr je úžasný. Myslím si, že stojí kolem 400-500 korun, rozhodně to podle mě za to stojí a já teďkon tady mám fixační pudry od Dermacolu, ale já se k němu jedno zase dopracuju. A pokud nejste úplně zastánci sypkých pudrů, tak vám určitě doporučuju pudr kompaktní od Alciny. Myslím si, že se bude pohybovat tak zhruba ve stejné cenové kategorii, ale je úplně dokonalý. Než se vrhneme na věci na oči, tak bych vám chtěla ještě doporučit svoji oblíbenou oční bázi. Zmiňovala jsem ji už opět v těch top 10 produktech z drogérie pod 100 korun a je to báze od Elfu. Opět se dá u nás sehnat jenom na internetu, ale já vám ji všema 10 doporučuju, protože si myslím, že je zbytečný podle mě si kupovat báze za já nevím kolik set korun, když tahle věc, já vím, že je to opět hodně individuální, každý máme jiný víčka, na mě, na který prostě nedrží ani kolor tetu, který drží všem a mně se kolor tetu prostě slívá do vrásek, jediný stíny, který se mi neslívají do vrásek, jsou kolor pop, teď jsem si úplně zamyslela, jestli jsem to neřekla špatně, ale ne, tak mně tahle báze vždycky zaručeně pomůže. Málem bych zapomněla na tvářenku. Moje nejoblíbenější, nejúžasnější, nejmilovanější tvářenka je tahleta od Slíku. Je to tvářenka v odstínu 142 Antique. Je to moje tvářenka, která se už dotkla jako pánvičky dole. Jsem z toho úplně hrozně nadšená a zároveň trošku jako se bojím. Ona je hrozně zvláštní. Ona prostě vypadá podle toho, jaký světlo na vás zrovna jde. Já ji mám třeba dneska na tvářích, já ji mám snad skoro pokaždý na tvářích. Já ji prostě miluju. V tom balení vypadá jako taková mauve barva se studeným šimrem. S takovým nádherným modrofialovo-stříbrným třpitkama, blablabla, úplně krásná. Když ji dáte na tváře, tak mám ale pocit, že je trošku teplejší. Jestli chcete nějakou tvářenku od Slíku, tak si pořiďte tuhle. Myslím si, že fakt nebudete litovat. Když už jsem mluvila o těch Colourpop, tak musím zmínit něco od Colourpop. A zmíním jeden jejich oční stín. A to je stín, který já jsem si chtěla prostě hrozně dlouho pořídit. Koukala jsem po něm v Inglotu a u jiných značek, ale nakonec jsem ráda, že jsem se ho pořídila od Colourpop. Je to odstín, který se jmenuje Patridge. Je to Super Shock Shadow, který je v Paralyzed Finishi, takže je v perletěvém finishi. Je to měňavý stín, který se mění z takový hnědý, fialový, do zelený, kaky a tak dále. Je to úžasná věc, já tenhle stín naprosto miluju. Celkově Colourpop stíny za mě je prostě úplně úžas. Úžas. Jenom bych chtěla vás všechny upozornit, protože jsem to teďko nedávno u někoho slyšela a řekla jsem si, sakra, teď tohleto každému musí dojít po tom, co to vidí u těch Američanek, tyhle stíny. Ale evidentně každému to nedojde. Myslím si, že o tom mluvila zrovna možná Kačka z Bezegy. Tak jsem si řekla, že to musím zmínit, já člověk, který o Colourpop po poslední dobou hodně básní. Co se týče jejich očních stínů, berte na vědomí, že jsou to stíny, které jsou brutálně pigmentované, jsou úžasný, dá se s nima perfektně pracovat. Já už mám zkušenost i z jejich stínama, které jsou matný a musím říct, že jsou fajn a pracuje se mi s nima překvapivě dobře. Každopádně u těch stínů, který mají perleťovej nebo metalický ten finish, tak se na to dávajte velkýho bacha, protože štětcem je nikdy, nikdy nenanesete tak jako prstem. A nebo tím latexovým aplikátorem, který všichni vyhazujete z těch paletek. Já je nikdy nevyhazuju a na tohle se fakt šiknou. Pokud máte problém s nanášením stínu prstem, což já nemám a myslím si, že to je jedna z nejlepších variant, obzvlášť právě u takovejhle měňavých stínů nebo u metalických stínů, u perleťových stínů, už stínů, které mají hodně šimeru. Vždycky to teplo toho prstu vám udělá mnohem lepší efekt těch třpitek a toho třpitu na tom víčku, než kdybyste to nanášeli jakýmkoliv prstem. A to není jenom případ Colourpop. Co se týče ale samotného Colourpop, tak musíte prostě brát na vědomí to, že ty stíny jsou brutálně máslový, jakože vážně jsou hrozně máslový a štětcem to prostě nepůjde tak dobře jako prstem. Co se týče ale těch matných, tak to je jiná otázka, jiná kategorie. Myslím si, že
Pokud už uvažujete o objednávce u Colourpop, kašlete na matné stíny. Těch tady najdete dost podobných, si myslím, a dost jakoby lepších, lepší se vám s nimi bude pracovat než s Colourpop. Já, protože jsem na to trošku úchyl, tak už bych chtěla samozřejmě i jejich matné stíny vyzkoušet, ale to je prostě jiná pohádka. Vy jako obyčejný prostě nějaký člověk, který to chce jenom vyzkoušet, nebo holčina, blogerka, to je jedno. Kdokoliv, kdo uvažujete o objednávce stínů Colourpop, tak vám víc doporučuju tyhle ty metalický anebo perleťový stíny, protože ty stojí za to. Ale musíte počítat s tím, že štětcem to nebude úplně vončo. To byla taková docela dlouhá, jako rozsáhlá debata o Colourpop, ale nechci tím někoho urazit, spíš tím, jak jsem to slyšela u Kačky, tak jsem si uvědomila, že bych vám to jako měla říct, abyste s tím počítali, protože já třeba člověk, který objednával ještě před tou vlnou, jakoby, která teď začala, předtím, než Colourpop začalo odesílat do celosvětově svoje výrobky, tak musím říct, že mě samotný to prostě jako došlo, že bych neměla objednávat matný stíny. Proto v mojí první objednávce nebyl žádný matný stín a v mojí druhý byl jeden, a to protože byl v setu. Takže jsem si řekla, Bájo, možná seš moc inteligentní. Ne, Bájo, možná seš moc sebevědomá, ale rozhodně bys to mohla tím lidem prostě říct. Protože je logický, že vám to prostě nedocvakne. Jako nemohli jste čekat, že ji tady nezmíním. Tohle to byl jeden z mých vánočních dárků, je to Urban Decay Naked Smoky. Co se týče mě a stínu Urban Decay, já nejsem žádný fanatik. Nemyslím si, že jsou to nejlepší stíny na planetě, nejsem z nich 100% nadšená, ale ty odstíny, které vydávají, jsou jedinečný. A rozhodně ty stíny jsou kvalitní. Já, když jsem začínala s YouTubem, tak jsem samozřejmě chtěla hrozně vyzkoušet. V té době zrovna vyšla Naked 2 a to byly studený odstíny, které mě hrozně, hrozně zaujaly. Pak jsem jela do Francie a viděla jsem tam naživo jedničku i dvojku a musím říct, že jednička se mi líbila mnohem víc, takže pak jsem si říkala, jestli jednou, tak jedničku. Pak mě ale úplně celá éra jakoby Urban Decay minula, protože pak vyšla 3 a to byly růžové stíny a to je pro mě prostě, ne, to určitě ne. No a pak vyšla 4 a to jsem si říkala, ježišmarja, to už nemá vůbec jako s žádnýma naked paletkama nic společného, že jo, to je prostě, cože, to už na tom chtějí akorát trhnout prachy. Tak jim Bája dala vydělat. Já jsem původně přemýšlela o těch Vánocích, když jsem si ji šla koupit, že si koupím Gwen Stefani, říkala jsem si, je to limitovaná edice, není to žádný hura hura, prostě nic prostě tak velkého, jako jsou Vajsky, který mi se třeba skoro vůbec nelíbí, musím říct. No a pak jsem viděla tohle. A to balení, co si budeme povídat, to balení je nejhezčí, jaký Urban Decay kdy udělalo, prostě to je nádhera. Pak jsem se koukla dovnitř, no a zamilovala jsem se a tím začala láska k mým šedým očím, nebo k šedým stínech na očích. Já jsem se zamilovala a asi měsíc v kuse jsem nosila prostě šedý smoky a jsem neustále v různých obměnách. Byla to skvělá investice, vůbec toho nelituju. Je to Urban Decay, ok, můžu říct, že mám prostě paletku od Urban Decay, jako tak můžu se cítit frajersky, každopádně já z toho nejsem, jak jsem říkala, tak urvaná. Jsem urvaná z toho, jaký ty stíny jsou, že jsou fakt nádherně pigmentovaný, to opravdu jsou. Stejně tak jako Colourpop se spousta z těch stínů, obzvlášť třeba těch tmavších šedejch s tím šimrem, nanáší líp prstem, než štětcem, protože ty třpytky prostě nejste schopni přenést úplně tím štětcem. Ale já jsem úplně nadšená z těch jejich matných stínů, proto musím říct, že se moc těším na jejich matnou paletku, která teďkon vyjde. Úplně nejzásadnější věc, jestli jste vyznavači prostě Urban Decay a prostě hrozně toužíte po nějaký palece, protože ty stíny jsou nejlepší, nejmáslovější a neprášejí a jsou prostě úplně nejlepší, tak to není úplně pravda. Oni prášej, jako jo, prášej teda samozřejmě málo, ale prášej a nejsou to nejmáslovější stín, do kterých jsem kdy sahala, ale jsou skvělí, to se jim prostě musí nechat. A opět jsou to jedny ze stínů, který mi vydržej, když na to zapomenu a já, že báze poteční stíny prostě nějak moc nepoužívám, tak mi vydržej i bez báze poměrně dlouho. Takže určitě bych chtěla nějakou další paletku, ale mě prostě málo, která od Urban Decay zaujme. Tadle mě zaujala, jsem ráda, že ji mám, je nádherná. Řasenka. Já o ní mluvím prostě neustále, skoro v každém druhém videu podle mě mluvím o L'Oreal 4D Lash Architect. Ona už se teda jmenuje jenom False Lash Architect 4 Dimension Effect Fibers. Protože když já jsem ji začala používat, tak v ní ještě nebyly ty vlákínka.
takový ty mikrovlákna, který vám udělá ještě delší a ještě hustší řasy. No, i se změnou jakoby ty receptury, ty řasenky, já nevidím žádný velký rozdíl a pořád jí miluju. Rozhodně bych ji nekupovala, pokud nebude sleva na řasenky v nějaký drogérii, a nebo na ní radši koukněte přes internet, protože jinak řasenka stojí asi kolem 450 korun. Nesmysl, opět v Makeup from London seženete ve slevě za 200 korun, jinak třeba za 200 pade. Na internetu ji seženete kolem 200. Já ji miluju, má úžasný konický kartáček, do kterého já jsem se prostě zamilovala. A moje řasy to prostě udělá takový, že vypadá, jako bych je měla nalepený, takže skvělá řasenka. Já jsem neslyšela nikoho jiného o ní mluvit, tak by mě zajímalo, dejte mi vědět, jestli jste ji vůbec někdo zkoušeli a jestli ji opravdu třeba někdo máte rádi, nebo jestli jsem jediná na téhle planetě a vyrábí jenom kvůli mně. Mám tady poslední dvě věci. To jsou produkty Narty. Překvapivě mají dost podobný odstín. Tipněte si, jaký to asi bude. Myslím si, že jestli mě sledujete v díl, tak asi víte, že já miluju starorůžový barvy Nartech. Tuhle tu barvu, já nevím, jestli se tak dá říct, ale zdědila jsem ji po svojí babičce. Moje babička ji taky zbožňuje, tuhle barvu, a já ji prostě... já ji miluju. Já mám asi miliardu rtěnek v téhle barvě a stejně prostě... Jako myslím si, že to na tom číslo neskončí. Já nejdřív budu mluvit o tomhletom seforáckým lip creamu. Jmenuje se to Cream Lip Satin a je to odstín, který je proslulej, v Čechách je to 13. Je to nádherná barva. Je zvláštní tím, já jsem o ní mluvila v mojí kolekci divnobarevných rtěnek, protože když ji já mám na sobě, tak vypadá tak hezky starorůžově, nádherně, úplně typická starorůžová barva. Když jsem ji ale dala na rty Barče, což je moje kamarádka, tak překvapivě u ní vypadala mnohem víc fialově, co na těch rtech. Je to zvláštní, každopádně tak či tak, je ta barva úplně nádherná. Fakt to perfektně drží, ale tak jakože nepřekonatelně, to je takovej držák ta rtěnka. Slyšela jsem o tom, já žádnou jiný odstín z téhletý řady nemám, ale slyšela jsem o tom, že jiný odstíny jsou na tom jinak. Že to prostě není jakoby všechno stejný, co se týče hlavně té výdrže, pigmentace a tak dále. Tenhle odstín vřele doporučuju, stojí to asi 250 Kč maximálně, podle mě běžte do té Sephory, kupte si to. MAC rtěnka. Moje první, jediná, zatím poslední MAC rtěnka. Já už ani nepřečtu ten odstín. Ten odstín se jmenuje Craving B31 a je to moje první taková bobulková, nádherná barva. Ona je jakoby zlomená trošičku, na konci úplně. Má takový hodně saténový finish, bych řekla. Je nádherná. Vidíte, jak moc je použitá? Je totiž hrozně milovaná. To bych jenom chtěla říct. A je to takový, jako když prostě sníte ostružiny, třeba maliny, jahody, borůvky, všechno dohromady, máte od toho tu pusu. Jo? Co se nikdy nestane reálně v životě prostě, že by se vám hezky jako udělala rtěnka jenom od tohodle. Protože to pak máte kolem, že jo, po celém obličeji. No nic, ale... Je to nádherná barva. Já jsem ji dostala, když se dávno jsem ji kupovala přes krása.cz, kde měli pár odstínů a trefila jsem se úplně perfektně a nechala jsem si ji od bráchy koupit k jedním Vánocům. A jsem hrozně šťastná, že ji mám. Je fakt úžasná. Ale jinak už mě MAC nějak extra prostě neláká, se musím přiznat. Ale tuhle, to je srdcovka. Všechno, přátelé, kamarádi, máme to všechno. Tohle to bylo mých jakoby top 10, jo, ale bylo to dohromady asi 13 nebo 14 věcí v 11 kategoriích. Tak to je jedno, necháme tam top 10, nebo prostě to budou jenom moje svatý grály za poslední dobu. Za už velmi dlouhou dobu, jsou to fakt držáci, jako musím říct. Dejte mi vědět, jaký je váš největší svatý grál, jsem na to hrozně zvědavá. A určitě mi taky napište do komentářů, jestli některé z těch věcí, které jsem vám tady ukazovala, tak jestli je i vaším svatým grálem, jestli se v něčem shodujeme. Doufám, že se vám tohle video bude líbit a mě už nezbývá nic jiného, než se s váma rozloučit a budu se těšit na to, že se uvidíme příště. Takže se mějte krásně, skládejte básně, skládejte mě básně, posílejte mi vy víte kam a jak už jsem řekla, uvidíme se příště. Čau!